nebudu napomáhat. Tak tohle to je takovej velký maslám. Ale proč ty veškerý na tak toho zrat? Já nevím. Já jsem říkal, že to je hodně. Já se tady takhle trápím. Ale a když spadnu, to se nepodepne. Já taky neumím. Michale, před chvílí jsem se tě ptal, jestli nepiješ. Běžky po svahu, běž. Tak. Tak, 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 to je ono. A v něm nepůjčí to, ruky po tě přelomí. Nemá to pod kontrolou. To je nezvednutelný. Je to ono. To já mám 3 až 4. Je to ono. Ale mě se asi vyvlíknou ty hranky. Já tam budu zase. Michale, máš 5 minut. Takže jizerská 50 ke startu, pozor. Teď. No to je paráda. To je paráda, to je sklus. Jo, já myslel, že na nás pakuješ. Jedeš napřed, aby se nás chtěl Michale, hezky jedeš, do stopy jdi, Michale, do stopy! Cože? Do stopy! Tak, hezky, do stopy! To je paráda! Delší pohyby, sklouzej se po té běžce! Jsem na tom poprvý životě, jo? Po druhý jsi říkal. Hello. Vyvěj baladět. Tak ty jedeš hezky. Vy tě to naučil takhle. To je pro hodně. Hej. Hezky, hezky, bauer, jde! Tady se dělá mašinka. Bacha, neupadni s ním. Ale já si sundám ty spodní bindy.
Mám ho! Já už jsem se svýho koně nasla! Hele! Dáváš mu poklonu Karlovi, jo? Ještě jsem tu stál, že se směl odsala. Já už jsem se svého koně nasla! Jak seš tu mimo dlouho? Půl hodiny? Ha, asi tak. Jo. Jo, trošku ošefujem, ne? Tady máte příhodný místo. Je to hezký. Vzkaz pro trenéra. Je to dobrý. Ose všichni. Jedu. Zaber. Píkej. Zaber. Levá. Hale. Ale skvěle. Lukáši. Ještě kousek. To je paráda. Honem rychle do teplíčka. Pravá, levá, seno, sláva, limo, Matěj, závodník. Já jsem měl točit zrovna lítat před jízdou. Nejvyšší místo trasy asi. Jo. Moje děti, vole. Fotíme, děti. Já tady se zvedám ruce, taky na to. A že ti říkáš něco, Aki? Já něco říkám. Zdravíme vlka. Já nic neříkám. Zdravíme vlka. Teda ale má to. Ladová, a bude to barevně.
No nemusí mazat. Jo. To jsi ještě netroufl. Ty tu bys nejelo. Ne. Máš šupinky. Jo. Ty to máš teda špatný. Já to mám dobrý. Ale mě to jelo dobře. Já jsem skupil jak prase. Tohle já ti chceš, já ti řeknu ještě jednu věc. Ono totiž na těch kvůli, jak jsi trošku umět. Jo, jak to budeš ty daleko. Kousek. Kilometr dva. S tebou jsem na Lipně. 16, ne. S tebou jsem na Lipně jel okruh 80 km a najeli jsme 140, jo. Takže s těma těmi 5 km mě tady nepřikl. Dobře, nežím hlasem. No. Telemark. Třeba podrazit. Další urovinej. Jsi mi tam přišlápla hůlku. Ani o tom neví. Tak ke komu patří ta holčička? To si chtěla do trojky. Ke komu patří ta holčička? A proč bys to dělal? Tak a to natočím. Vyber si nějaký hluboký sníh a v sebou flákni do toho. Ty máte strom. Bauer, mladší. Trvá! Teď bysme si mohli zajít dát ten okruh do Německa, teď už to bude protažený. Teď jo. Ahoj. Kájo, proč jsi do stopy, Kájo? Co? Proč jsi do stopy? No ne, nezajedno. Ne, nemusíš. Jde to do stopy. To je za chvíli. Hej, teď tady bude kopat.
Lov. A. Den, den. Den, den. A den. Ty to kazí. Ty ale Míro, to je dobrý, že máš takovouhle manželku. Výborný. Co mám dělat? A. Ty mě si prostě. Ale jdi na koleno, ona jsi pak udělat s dětma. Ona ty si moc přerostlé. On má trénu. Si teď nebudeme s náma rozdělit těch 7 litrů toho lapisky. Den, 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 doli, doli, Saša, mluv, jsi způsob, Mexiko, Jimmy, Jimmy, Jaguar, Jimmy, Jimmy, Uwa, Jimmy, Jimmy, Jaguar, Jimmy, Jimmy, Uwa, I don't be pissed off, Ako, Pako, Luna, Sako, No, to děláme. Příště se to naučím. No, aplaus ne. Aplaus. Kde jste se to naučili? Kolik je hodin? Já jsem se... Romantika. Tak lid, viď? Žádný senzaři, žádný dechtady. Hele, prej Míla, my se jdem podívat na Péťu. A najednou jste byli pryč. Že jsme chtěli, jak si válí frndu ve sněhu. Ale že si neválí každý den právě. Taková bezvadná práva. Zdar. Nazdar. Nazdar. Kol. Kol. Sýr. Tam budem. Jižgot.
začátku. Když ještě jsem měla trošku elánu. To máš dost elánu. Já už víc nemůžu. Ahoj. Čau.